A všichni, tak my dneska jedeme na výlet ze školou do Mostu na laser game a já vás vezmu s sebou. Nějaký divný hlas. No a já vás teda vezmu s sebou a budu dělat vlog. A bude to spíš takový sestřih, ne povídací vlog, jako byly třeba o Vánocích, ale takový třeba co dělat tady, pokusím se teda aspoň. Ale teda jedeme přímo teda do Mostu a tam budeme hrát, jedeme tam s deváťákama a budeme tam hrát, respektive asi nejvíc záběr bude z autobusu, já si to fakt pokusím nějak sestříhat, ale nevím, kolik bude záběru, fakt nic moc neslibuju, protože si myslím, že já vás nebudu moc vzít do té arény, tam, kde se hraje. Což je blbý, ale jako na to přežijete. A to by bylo k začátku vlogu, tak můžete teď koukat. Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. Takže ahoj! So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. My jsme totiž jako, že jedeme do toho mostu a můj spolužák je takový, už jsme na tom mostě. Myslím, že už jsme mostu. Já vidím dál, malou tu, jako by jsme byli pár. A ty víš, že sníš po kousku mojí duše, jako šíby s celým zkuše. Když mám nad hlavou píseň tulavou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak. Vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, to ti přísahám, budem tam jen sami dva. Tam jsou šatny. Kluci, holky. Markéta, je? Jsem makina, jo? Matěj, Klára, Petra. Já jsem já, co jsem Eliška. A z kraj pro Eli. To jsem já, co jsem vypletla ven co pánek, jo? To jsem já. Počkej, ti ukážu ten. Já to nechápu. Zbývá, tam nevidím, 12 minut. Ahoj ty lidi, za chvilku budeme natáčet. Jsem poslední. Jsem absolutní vítěz. A jsem Superman. Já jsem Superman. Jaký to bylo, Kláro? Jo, docela to šlo. Jo? Bylo to dobrý. Ale nedávej tam to tam. Nevím, proč na to je tři půj platu s mekáčem. Co bylo vyčerpané docela? Nemáme jít z autobuse, ale jako Petra jí normálně. Tohle vždycky dělá. Furt děláš to. Vždycky úplně takovou tu bublinku uděláš, vždycky se napiš, uděláš bublinku a spolkneš to. On toužil, toužil, bylo to tak. Tu holubici pouštím do hodla. Přes matný stěny já vidím dál.
pak mi dáš nabíjí backenda. Dobrý fotku. Ale tam... To je mi fakt hodně. Tady to strašně moc hezky. No homus, ty vole, homu, jak to kdyby Takže to je konec vlogu. Já doufám, že se vám vlog líbil. Schválně můžete teda vědět, jestli jste tam taky někdy byli. Je to tam naprosto super, takže jestli váháte, je to fakt mega, mega moc skvělý. Úplně jsem fakt, jako jsem se to fakt užila a nějak tady padám. Ostáž, když je vás fakt hodně, jako třeba nás, jelikož jsme třída celá, takže je nás 20 nějak. Nebo nás tam bylo 20, ale maximum je 11, takže jsme to hráli v 11 nebo v 10, my, náš tým v 10. No a bylo to úplně skvělý, skvělý, skvělý a doufám, že se vám video líbilo. A já jsem hrozně unavená a jdu si tak jakože odpočívat u videí, tak mějte se hezky, ahoj.